Manuka. To je med z Nového Zélandu, který skvěle chutná a zároveň prospívá zdraví. Možná nejsme jediní, kdo tento unikátní med v Česku nabízí. Avšak troufneme si tvrdit, že jsme jediný, kdo ho na druhé straně světa i sám vyrábí. Každý den na Zélandu věnuje náš včelař Luděk maximum energie a péče o včely a sběr manukového medu i jeho zpracovávání. A právě díky jeho důslednosti a důrazu na kvalitu náš med bez problémů splňuje i velmi přísná kritéria novozélandské vlády. Bez jejich certifikace manukový med nesmí zemi opustit. Zaujal vás náš med? Navštivte morethanhoney.cz. Dozvíte se víc o naší cestě a příběhu a můžete si tam i na pár kliknutí Manuku a spoustu dalšího i rovnou objednat.